Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Byla krize a ne každý se měl aspoň tak jako já. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepý houslím právě kvůli taxíku. Jednoho dne, měl jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval. Když najednou jsem uslyšel pekelnou. Do hajzlu, same! Já to koupil! Do hajzlu, kurva! Nežvej a dělej! Je tady auto, to zvládne! Bylo mi jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat, než skončit s dírou v hlavě. Dělejte! Honem! Kam to bude? Pryč! A doufám, že seš zatraceně rychlej. Rychlejší než tady sám. Bylo mi jedno kam, hlavně pryč od chlápků, co byli v patách mým novým zákazníkům. Teď mě dobře poslouchej. Musíme se třást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou taky. Šlapni na to, kam! Seš sakra, řídíš taxíku, ne? Snažím se, ale bohužel nemám s takovou jízdou moc zkušeností. Skvěle, máme je z krku. Dobrá práce, kamaráde. Teď nás zavezeš do Salieriho baru. Já ti budu ukazovat, kterým směrem to je. Jezdíme náhodou pořád dokola. Ah!
A jsme doma. Počkej tady, kamaráde. Sám skočí za panem Salierim pro tvoji odměnu. Díky za pomoc. Měj se. Pan Salieri ti děkuje, stejně tak jako já, Pauli. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Jo, jo, určitě díky, že pana Salieriho pozdravuju. Pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože pan Salieri nezapomíná na přátele, který mu pomohli. Kdybys měl zájem, možná bysme pro tebe měli i práci. Za slušný peníze. Dobrý chlapi, jako ty bereme vždycky. Jasně, budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale asi už budu muset jet. Dát dokupy káru a... V pořádku, chápu. Nech si to projít hlavou. A je ti jasný, že tahle příhoda je mezi náma. Měj se. Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomili. Bylo tam zatraceně víc než jen na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplít s nějakýma grázlama, ať mají prachu, kolik chtějí. Lepší být chudý a živý, než bohatý a mrtvej, že jo? Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychleji půjde. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyspytatelné.